Požehnaný dobrý večer, vážení a milí posluchači. Pozdrav posílám celé naší rodině, vám všem. A samozřejmě také tady vítám naše hosty z Byzantského katolického patriarchátu, biskupa Metoděje a biskupa Timoteje a také Vladimíra Kapala, který sedí vedle mne. Prosím. Pánové, dobrý večer. Dobrý večer, vážení posluchači. Požehnaný dobrý večer. Požehnaný dobrý večer. Vážení pánové biskupové, mám tady jedno téma a ráda bych slyšela váš názor na tuto skutečnost, která se stala ve Vatikáně. Papež František totiž doporučil, aby biskupové do seminářů nepřijímali homosexuály, kterých omylem nazval velmi hanlivě. V katolické církvi je už příliš mnoho homosexuálů a proto by další neměli vstupovat do kněžských seminářů. Podle zpráv z italského tisku to řekl papež František při jednání italských biskupů o vzdělávání knězů. Co vy na to říkáte? Jak vidíte tento problém? Tak já Bergogliovi nevěřím, protože on jako cílevědomě ničil církev i ničí. On není sám, to je celá struktura těch světových elit. A všechno, co on dělá, to je promyšlené. To není třeba důvod, že už je nemocný, starý, mění nějaké svoje myšlení. Oni by mu ani nedovolili nějak třeba se jí obrátit už. Ani ten démon, který je v něm, ani ti lidé, kterým slouží. A to spíš je taková další hra, protože nejúčinnější manipulace je dělat ze sebe takového trošku šaška. On ty zákony přijal, podepsal, jasně stanovil ten směr antikrista v církvi, to otevřelo vlastně homosexualismu, církev, okultismu a jiným zločinům proti víře i morálce. A teďka klidně bude dělat takové prohlášení, které spíš má za úkol zmást ty lidi, kteří vlastně už mu nevěří, se od něj oddělili nebo chcou oddělit. Jich je už velmi mnoho, ten arcibiskup Vigano a podobní, je jich mnoho už, kteří se jakby tak spojili. I mnoho katoliků už prostě vidí, že Bergoglio prakticky není žádný křesťan, je to prostě zločinec a sluha nového světového pořádku, který má za úkol tu církev zničit. A proto, aby vlastně zmátl prostě ty lidi, ty kněze, některé biskupy, tak začíná třeba dělat takové nějaké prohlášení, které prakticky nemají žádný význam, jenom tak, aby, jako takový doktrinální. Doktrinální on už udělal jasně ve prospěch homosexuálu a ve prospěch okultismu. Ale vůbec je otázka, jak může tak mluvit, jak může tak mluvit, že už je příliš mnoho, on řekl teda velmi nevhodné slovo, ale to potom se omlouval, jak může tak mluvit, že je v katolické církvi už hodně homosexuálů mezi kněžími, tak to je přece, to je vůbec, to je paradox, to je nějaká, protože v katolické církvi by neměl být žádný homosexuál a už vůbec ne knězem. To je prostě, pokud nějaký kněz je homosexuál, tak musí okamžitě být suspendován a zbaven kněžství. On nemůže už nikdy vykonávat kněžskou službu. Ani kdyby dělal pokání. Kdyby dělal pokání, tak se spasí. Ale už kněžské službu vykonávat nemůže. To je celá tradice církve, písma. To je realita. A povědět, že už je tam příliš mnoho, ať už více nepřijímají, vlastně on to schvaluje, že tam že už je víc než polovina je kněží homosexuálů, však to je ostuda. To je takový můj pohled na to. Také je to Timotej. Farizejské na jedné straně tvrdit, že je tam mnoho vlastně tedy homosexuálů a na druhé straně on o tom musel vědět už dlouhou dobu a de facto to toleroval. Takže prosím, pane biskupe Timoteji,
Tak, jako jste to už vzpomínali, že jde o čistou manipulaci, a to na nejvyšších jako postoch vnitř katolické církve, jako uvidím len několik příkladů. Ľudia, kterými se obklopil Bergoglio, jsou prakticky, by som povedal, z okruhu pedofilnej mafie vo vnútri katolíckej cirkvi. A keď sa rozoberala táto problematika, tak sa zistilo, že absolútna väčšina týchto kňazov, ktorí boli pedofili, tak boli homosexuáli, pretože medzi tým je vzájomná spojitosť a vlastne to vyšetrovanie vo vnútri katolíckej cirkvi to len dokázalo a potvrdilo. A v dome svätej Marty, kde ona prebýva, vlastne sa obklopil takýmito ľuďmi. To znamená, že keď on sám sa obklopuje homosexuálmi a pedofilmi, ťažko možno veriť jeho slovám, keď zrazu povie, že je ich tam už príliš veľa, keď on sám sa nimi obklopuje. To je jeden z faktov. Druhý je, že keď v Spojených štátoch amerických chceli riešiť otázku pedofilných kňazov, kardinálov a biskupov, tak v podstate Bergoglio to zatrhol a povedal, nie, bude sa to riešiť na úrovni celej cirkvi, kde to potom prakticky, keď sa to takzvane riešilo na tej úrovni katolíckej cirkvi, ako by som povedal, vo Vatikáne, tak to odišlo do stratenia a v podstate nič sa nevyriešilo. Keď sa jednalo o McCarricka, jedného z úhlavných takých predátorov pedofilných v Amerike, tak sú dva spôsoby riešenia takéhoto problému. Buď súdnou cestou vo vnútri katolíckej cirkvi, alebo mimosúdnym dekrétom. Ale v prípade takých ťažkých zločinov nikdy sa nemôže použiť mimosúdny dekrét, pretože ktorý rozhodne napríklad o suspendovaní či už kardinála, biskupa alebo kňaza, pretože keď to urobíte mimosúdnym dekrétom, tak automaticky zatrhnete akékoľvek ďalšie vyšetrovanie. No a presne toto urobil Bergoglio, že urobil prostredníctvom mimosúdneho dekrétu, ho pozbavil úradu, jedno s druhým tam niečo prikázal, no a tým to končilo. Keby to išlo súdnou cestou, tak by sa vlastne odhalila celá tá pedofilná sieť kardinálov, biskupov, kňazov v Spojených štátoch amerických, čo aj americkí biskupy vlastne chceli už dotiahnuť do konca, vyriešiť celú túto problematiku a prakticky vykoreniť tú pedofilnú sieť v Spojených štátoch amerických. A Bergoglio to vlastne nedovolil. Takže tu len vidieť jeho pokrytectvo, úskočnosť, a robí to presne tak, ako to robia niektorí politici, že vyhlasujú úplne protichodné vyhlásenia a vlastne takým spôsobom metú ľudí. Ďalším takým dôkazom je, že minulý rok vydal ten strašný dokument, ktorý sa nazýva Fiducia Supplicans. Je to dokument, ktorý vo svojej podstate prevádza katolickú cirkev do anticirkvy, alebo ju možno nazvať neviestkou antikristovou. Pretože cirkev, ktorá už schvaľuje homosexualitu a požehnávanie homosexuálnych párov, už nie je v žiadnom prípade kristovou cirkvou, ale je to anticirkev a je to satanová cirkev, alebo satanová synagoga. Akokoľvek by sme to už nazvali tými biblickými pojmami, presne takto to je. Takže prikladať nejakú váhu jeho vyjadreniu, je to v podstate len preto, aby zmiatol skutočne i veriacich, ktorí neustále, by som povedal, tak dúfajú, že ešte je všetko takzvané v poriadku vnútri katolíckej cirkvi. Problém je, že nie je. Došlo tu k ťažkému odpadu a teraz si zoberme len konkrétne fakty. Biskupy v Afrike sa tvrdo postavili proti Fiducia Supplicans, je to dokument, ktorý podpísal Bergoglio, ktorý vo svojej podstate schvaľuje požehnávanie homosexuálnych párov vo vnútri katolíckej cirkvi. Africkí biskupy sa totálne vyhradili proti tomu a odmietli to. Odmietli to ale aj maďarskí biskupy, poľskí biskupy, ukrajinskí z Kazachstanu. No vieme, ako zareagovali v Rakúsku, v Nemecku, Belgicku a dokonca aj v Holandsku. Že v podstate prijali tento dokument a pre nich to znamená to, čo ten dokument aj zdôrazňuje. Požehnávanie homosexuálnych párov. To znamená, ak on teraz vyjde s takým vyjadrením, tak je to skutočne len čistá manipulácia. Pretože reálny fakt je, že on svojim tým dokumentom v minulom roku previedol celú katolickú cirkev so všetkými biskupmi, kňazmi, ale i veriacimi, doslova do písmena, do anticirkvy,
ktorej, by som povedal, ktorej učením už nie je evanjelium Ježíša Krista, ale akési sodomské anti-evanjelium, kde už neplatia ako tie skutočné pravé sviatosti, ktoré cirkev vždycky uznávala, mala, ale už anti-sviatosti, ak sa to tak vôbec dá nazvať, kde už sa nejedná o požehnávanie manželského vzťahu, to znamená vzťahu medzi mužom a ženou, tak ako to Boh dal pri stvorení, ako to požehnal, ale doslova požehnávanie niečo, čo je vzbúrou proti Bohu a čo je do neba volajúcim hriechom. No a z týchto faktov, ktoré tu máme, ktoré sme si naskladali, len vidieť, do akej miery Bergoglio reálne manipuluje ľuďmi. Totižto, ak by to myslel úprimne, to znamená, musel by vykonať verejné pokánie, priznať sa vo všetkých svojich skutkoch, ako sa vzbúril proti Bohu, ako schvaľoval homosexualitu už v tej Argentíne, ako v podstate prijímal a uprednostňoval homosexuálne páry, transpáry, venoval sa im, jednoducho pochleboval im, ako doslova do písmena prikrýval homosexuálnu a pedofilnú sieť vo vnútri katolíckej cirkvi. Z toho všetkého by sa musel vyznať ako z najťažších zločinov. A potom sám abdikovať. Lenže toto zjavne neurobil, takže jeho vyjadrenia sú čistou manipuláciou. A předtím, kdyby to myslel upřímně, já se taky domnívám, že to byla kouřová clona, protože se určitě praví věřící křesťané proti těmto jeho nařízením, přijatým encyklikám a jiným postojům, tak se asi také bouřili, tak on tímhletím je chtěl uklidnit jenom jakoby na oko, protože kdyby to myslel upřímně, jak říkáte, pánové, tak by nejdřív musel všechno to, co předtím schválil, odvolat, aby se to nedělo. A to on neudělal. Takže to byl zase jenom divadýlko. V každém případě Vatikán odpadl od Boha. A ono, je toho víc těch informací o Vatikánu, které se dostaly na povrch. Jedna z informací je také to, že Bergoglio odmítl jet do Švýcarska na fórum ohledně Ukrajiny. Jak se díváte na tento, tuto věc? Tak neumím to vysvětlit tak objektivně, spíš si myslím, že vlastně to je důkaz toho, že problém Ukrajiny vůbec není problém konfliktu dvou národů. A že za tím konfliktem, za tou válkou jsou světové elity, které jsou zřejmě v určitých věcech rozděleny a třeba v tom novém světovém pořádku asi mají jednotu, nebo možná jedna skupina chce trošku jinou formu toho nového světového pořádku, druhá chce nějak radikální formu se zlatou miliardou, vyvraždit prakticky 6 miliard a totální kontrolu, druhá možná to vidí trochu jinak, mírněji, nevím. No a jako by tu byl boj dvou nějakých elit nebo třech elitních skupin těch satanistů světových, těch bankéřů. No a on zřejmě mezi nima kličkuje, nebo s jakou skupinou je, to se právě neví. No a to potom snad, až potom to všechno skončí, tak se to dovíme, anebo v nebi potom Bůh nám ukáže, jaká byla vlastně příčina, proč ta válka byla, kdo vlastně inicioval a proč Bergoglio tam jede a koho vlastně podporuje. Ano, já jsem zapomněla dodat, že se jedná o fórum, které se bude konat ve Švýcarsku, kam bylo pozváno asi, myslím, 105 zemí. Má se jednat o eventuálním míru nebo podmínkách vyjednávacích s Ruskem.
a samozřejmě Rusko nebylo pozváno, Čína odmítla a mnoho dalších zemí se vyjádřilo tak, že buď to nepřijdou, nebo tam pošlou nějaké naprosto nedůležité zástupce. A právě Bergoglio se odmítl tohoto fóra zúčastnit, tak jenom pro upřesnění, o jaké fórum se jedná. Ono v podstatě se nejednalo, na tomto fóru se nemá jednat o míru, protože kdyby se mělo jednat o míru na Ukrajině, tak tam musí být přizvaná i druhá strana. Tam se mělo píš, já to vidím jenom tak, že jsou zase lži o míru, ale přitom se hodlají bavit o tom, jak tu válku vyhrát. Protože oni jsou přesvědčeni, že Rusko lze porazit. Jo, a proto taky tady hovoří, pánové, co říkáte na to, že francouzský prezident Macron, ale další ze západu a vedení NATO vážně uvažuje o tom, že budou muset, teďka volně parafrázuji slova francouzského prezidenta Macrona, že aby Ukrajina neprohrála válku s Ruskem, což je nepřípustné, je nutné posílit ukrajinskou armádu i vojáky NATO. Co říkáte na tento krok, když už předem ruská strana oznámila, dokonce Vladimír Putin osobně, že vyslání pravidelných jednotek NATO na Ukrajinu je akt vyhlášení války Rusku a podle toho se Rusko bude chovat. Co na tohle to říkáte, pánové, vy jako křesťanští biskupové, kteří hlásáte lásku a mír a nenávidíte válku? Stejně jako my? Tak je to bolestná věc, protože aspoň já jsem přesvědčen, že prostě lidé na Ukrajině tu válku nechtěli, že to chtěla ta elita, ona ji zprovokovala. Rusko, bych pověděl, se prakticky brání, ale přitom musela udělat takové kroky, kde vlastně ji mohu označit za agresora. Je to vlastně touha těch elit té Ameriky rozdělit Rusko, vzít si ty nerostné bohatství, zavládnout nad tím Ruskem, zničit vlastně i křesťanství, které tam ještě je vůbec i na Ukrajině, i v Rusku a tak. Prostě dlouhodobě plánovitě oni prostě ty dva národy proti sobě postavili a začali to. No a my samozřejmě jsme proti jakékoliv válce a chceme mír a nejlepší, kdyby se domluvili, kdyby to bylo na těch lidech, tak už se dávno domluvili. Myslím, že Rusko vůbec nemá zájem o tu válku, protože tam umírají lidé i z jedné, i z druhé strany. A také já myslím, že to je z hlediska těch evropských států šílenství. Já si myslím, že i ty normální lidé v každém evropském státě nechtějí toto, nechtějí tu válku, nechtějí tam jít, ale to chtějí ty elity, kteří prostě se lidi ptat nebudou a donutí je, protože ty elity si myslí, ty vedení těch států, že se skryje v nějakých bunkrech, že se někam odjedou v nějaké Austrálii, že se jim nic nestane, ale to je, myslím, velký omyl. Rusko, jasně, já nevěřím, že by mohli porazit Rusko, protože ona je atomová velmoc, mohou zničit celý svět, to ano, ale těžko možno vyhrát nad Ruskem, nebo tak nad Čínou, nebo nad Amerikou. Oni jsou natolik všichni silní, natolik mají zbraně, že, a jsou připraveni vlastně na tu válku raketami, že to teda to dopadne velmi špatně. Ale v poslední době jsem si často tak jsem se modlil za Rusko, za Evropu, aby nebyla ta atomová válka, za Ameriku, tak jsem si vzpomínal na ty proroctví takových božích lidí v minulosti, třeba Wilkerson byl takový velký takový protestantský takový boží muž, nebo i pravoslavní, nebo i katolici, kteří hodně mluví o tom, že
Bůh potrestá Ameriku, že prostě v jeden den prakticky ji zničí prostě atomová bomba. Celou Ameriku, že prostě za to všechno. Takže tam, ne, tam se nemluví o tom, jestli jak dopadne Rusko nebo Evropa, ale mluví se o tom, že Amerika přestane existovat. No a zřejmě z hlediska, to je takové lidské, z hlediska božího je tak, že my právě chceme teďka mluvit o té amorálce, o tom, že morálka vlastně vznikla mezi lidmi a opravdu lidé jsou tak proniknutí už zlem, takovou spourou proti Bohu, takovými nečistotami, takovým formou okultismu a satanismu, že jestliže vezmeme písmo svaté a principy písma svatého, jak Bůh se na to dívá, tak odpověď na to všechno Boha je, že dopustí tyto katastrofy. Ale pokud by lidé se obrátili, pokud by dělali pokání a prosili Boha o odpuštění, tak on tu válku může zastavit. On může od tyto zasloužené tresty, které slouží prakticky k uzdravení a záchraně aspoň některých, tak může zastavit. Všechno má i v ruce, v rukách lidé. To znamená každý z nás. No a naše poselství je takové, aby lidé se vrátili k Ježíši. Potom se zastaví válka a potom také nemusí být i ta světová katastrofa. Pane biskupe Timoteji? Vlastně já už len možná trošku doplním, že vlastně to, čeho jsme svědkami, možno nazvat v dvoch slovách, je to politický satanismus. Politický satanismus, kterého součástí je pokus o depopuláciu, to znamená vyničení, vykynožení čo největšího množstva lidí. A přirozená jedna z nejúčinnějších foriem těchto satanistů vždycky byla nějaká vojna velmi širokého masštábu, a to celosvětová vojna, nebo světová vojna. A my jsme dnes svědkami, že jsme doslova na prahu třetí světové vojny. To nie je moja mienka, o tom hovoria odborníci naprieč celým svetom, či v Spojených štátoch amerických, či v Európe, či v Rusku, či v iných krajinách. A otvorene o tom hovoria, že sme extrémne blízko tretej svetovej vojny. Extrémne blízko jadrovej vojny. A už to, čo bolo pred pár rokmi ani len nemysliteľné, aby sa v nejakom takom rámci myslelo, dnes už bežne hovoria o jadrových útokoch, dnes už bežne hovoria o tom, že sa budú dodávať také a také zbranie, že sa budú podnikať také a také útoky, že sa toto a toto urobí. No ale za týmto všetkým stojí skutočne politický satanizmus globálnych elit. Politikov, vrcholových politikov, by som povedal, kolektívneho západu, možno považovať za takých politických tajtrlíkov, ktorí sú porobení, ktorí nemajú vlastnú chrbtovú kosť, nemajú vlastný názor, ale len papouškojí jednoducho to, čo im z globálnych centier v podstate prikážu alebo povedia. Že sú to ľudia, ktorí nemajú v sebe Božieho ducha. Sú to ľudia zlomení, ktoré už slúžia systému. A ak sa nájde niekto, kto sa postaví proti a doslova do písmena zvoláva, aby bol mier, tak jednoducho ho najprv onálepkujú, potom ho budú kriminalizovať a potom zabezpečia, že sa mu stane niečo podobné, ako sa stalo nášmu slovenskému premiérovi Robertovi Ficovi. On sám mal veľmi silný a pôsobivý prejav, v ktorom na jednej hneď na začiatku odpustil tomu človeku, ktorý sa vlastne usiloval o úmyselnú priamu vraždu ako Roberta Fisa z konkrétnych dôvodov, pretože bol proti tej vojne na Ukrajine, bol za mier, bol proti vojenskému riešeniu toho konfliktu a bol za to politické, diplomatické riešenie toho konfliktu a proti mnohým iným veciam. A práve preto sa pokúsil ho zavraždiť ten človek. Veľmi mám zaujalo práve to, že Robert Fico tam veľmi otvorene hovoril o tom, že v Európskej únii, ale aj v USA nie je politickej vôle
k tomu, aby sa táto vec na Ukrajine riešila mierovým spôsobom. A veľmi tak, ak by som povedal, odhalil v rôznych úrovniach vlastne tie násilnícke, by som povedal, vražedné a satanistické spôsoby liberálnych, progresívnych skupín, ktoré majú svoje zázemie, či v slovenskej opozícii, či v slovenských mainstreamových masmédiách. Viete, keby niekto iný urobil to, čo urobili slovenské mainstreamové masmédiá alebo slovenská opozícia, tak by bol trestne stíhaný ako ten, ktorý rozpaľuje nenávisť a prakticky sa dopúšťa ťažkých zločinov, extrémizmu a terorizmu. Ale keďže sa jedná o progresivistické skupiny na Slovensku, ktoré sú kryté globálnymi elitami, tak sa mlčí. Jednoducho táto skupina, privilegovaná skupina, sa nemôže stíhať. Pretože práve za týmito progresivistickými ideológiami a za LGBT ideológiou, to je všetko jedno s druhým spojené, je duch vraždy. Je duch násilia. A to je ten duch, to je prakticky Satan, pretože on je luhár a vrah. A teraz je tam východisko presne len jedno jediné, to, ktoré spomenul vlastne biskup Metodej. Veľmi jasne o tom hovorí prorok Jeremiáš, ktorý hovorí: odpadlíci, vráťte sa ku mne, to hovorí Hospodin Boh, a ja vás vyliečím z vášho odpadlíctva, doslova do písmena. Na inom mieste sa Jeremiáš hovorí, že vy sa divíte, že ste obliehaní, to znamená vojskami, že tam je vojna, že ste ničení. Vaše hriechy to spôsobili. A teraz, keď sa pozrieme reálne na svet, zoberme si, že posledných 60 rokov, počnúť s tou šialenou sexuálnou revolúciou Kinzio, potom v 70. rokoch zrušením v tej evidencii psychických poruch, zrušenie tej homosexuality alebo vyradenie tej homosexuality ako psychické poruchy len z politických dôvodov. Potom v 90. rokoch už tvrdé nastavovanie tej genderovej ideológie prostredníctvom rezolúcií, odporúčaní a neviem čo všetkého možného, riadených VHO, OSN, Rady Európy, Európskej únie. Doslova do písmena tá masa toho, čo sa už udialo za tých posledných 60 rokov, ja sa pýtam, a kde sú masy ľudí, ktorí by sa voči tomu vzbúrili? Jednoducho, pozrieme sa na katolickú cirkev, v nej došlo k veľzrade, tým druhým vatikánskym koncilom. A tá spliasla, splynula so svetom, prijala všetky tieto veci, fiducia supplicans je toho už len vrcholným dôkazom, semináre plné homosexuálov sú toho dôkazom. V Írsku museli rušiť semináre, pretože boli vlastne semenišťom homosexuality. Rozumiete? A toto sú konkrétne dôkazy o zvrhlosti toho, čo sa deje vo svete, ale sa deje aj, by som povedal, v jednotlivých cirkvách a denomináciách. A teraz prirodzenou odpoveďou na to všetko je, že prichádzajú aj Božie tresty, Božie dopustenia. No Boh hovorí veľmi jasne u proroka Jeremiáša: priznaj svoj hriech, že si toto a toto robil, oddel sa od neho a ja ti odpustím, lebo som Bohom milosrdným. Boh hovorí v tejto veci veľmi jednoznačne. Boh je Boh milujúcim, ktorý chce odpustiť. Avšak keď ľudstvo je zatvrdilé vo svojich hriechoch, keď je zatvrdilé vo svojom odpadlíctve od Boha, od Božieho zákonu, no tak potom prirodzene prídu následky. Keď ľudstvo žije v zbure proti Bohu, v tom zmysle, že už popiera aj vlastnú identitu, či mužskú, ženskú, ľudskú identitu, národnú identitu, alebo vôbec popiera to, že popiera vlastného Boha, a chodí za úplne inými vecami, hoci o sebe tvrdia, že sú napríklad kresťania, či liberálne alebo tzv. Dúhovi. Neexistuje liberálne kresťanstvo, neexistuje dúhové kresťanstvo, to je len odpadlíctvo. A Boh hovorí takýmto ľuďom, ktorí niečo také tvrdia o sebe: ste odpadlíci. A Boh zvoláva: vráťte sa ku mne, odpadlíci, a ja vás vyliečím z vášho odpadlíctva. Ale tam musí dôjsť k tomu procesu pokánia. To znamená, že ľudia si musia priznať svoje hriechy, svoje zločiny, vyznať ich pred Bohom a potom prosiť: Páne, zmiluj sa.
A potom príde osvieženie, potom príde odpustenie, potom príde požehnanie, potom príde vyslobodenie aj z týchto hrôz a nebezpečenstiev, ktoré sú bezprostredne pred nami. A tým nebezpečenstvom je napríklad tá tretia svetová vojna. Okrem iných nebezpečenstiev. Pane biskupe Timotej, co jste teď říkal, tak je pravda. Všechno by to platilo, pokud by lidstvo nezachvátil mor dvojí morálky. Lidi, kteří by měli být a vyznávají ty zákony satanismu a měli by být mít pocit viny, měli by se snažit napravit, tak jsou naopak ti, kteří na ty správné útočí, kteří je dehonestují a sami o sobě si myslí, že jsou ti spravedliví. Protože mám na mysli nejenom politiky, protože ty morálku nemají, mám na mysli obyčejné lidi, kteří podlehli tomu vábení satana, který dokáže vábit ty lidi hlasem sirén libým. Manipulovat. A umí manipulovat. A oni si o sobě myslí, že jsou ti správní lidé, morální správní lidé, protože oni přeci nezakazují těm druhým nic. Chceš se nechat tetovat? Nech se tetovat, je to tvoje svobodná vůle. Chceš se stát homosexuálem, nebo stál jsi se homosexuálem? No tak ti necháme se oženit, necháme tě adoptovat děti. Co s těmi dětmi bude, jak se budou ty děti cítit, to už je jejich věc, to už nás nezajímá. Není tady ta příčina, páni biskupové, toho všeho neštěstí, které v současné době vládne na světě, právě v té dvojí morálce, že si jak ti správní morální lidé myslí, že jsou správní a morální, tak si to myslí i ta druhá strana, která koná tato příkoří. A oni si myslí, že jsou taky spravedliví a morální. To je dvojí morálka. To je zabiják. To je v podstatě zabiják myšlení lidstva. Jak to vidíte? Tak těch opravdu morálních lidí, kteří jsou opravdu morální, tak jak to Bůh, lidská přirozenost žádá, těch je opravdu málo. A ještě jsou opravdu narušování, jak to pěkně říkáte, tady celou tou většinou, která na ně vlastně tlačí a řekne, to vy jste nenormální. A oni jsou v takové těžké situaci, že mnoho těch, kteří původně byli jako žili podle svědomí a zachovali ty morální principy, tak od toho pomalenku odpadají, protože neumí se zorientovat, co je pravda, co je dobro, co je zlo, protože církev, která měla být sloup, písmu říkal, ne sloup a podstata pravdy, osnova pravdy, tak měla vlastně ukazovat, co je dobro, co je zlo, co je pravda, co je lež. A ona to nejen, že nedělá, ale změnila vlastně celou tu orientaci. Zlo nazývá dobrem a dobro zlem. Já jsem právě o tom přemýšlel, protože vy jste nám řekl už předem, že víceméně o tom chcete mluvit před tím týdnem, když jsme se domlouvali na to rádio. A tak jsem vlastně přišel, tak nějak jsem vnímal, že to tak intenzivně totiž zlo pořád bylo ve světě a pořád působilo na lidi a někteří se mu otevírali, někteří zase proti němu bojovali, ale víceméně to nebylo tak radikálně jak teďka. Teďka vlastně svět se stal, já to tak povím, biblicky Sodomou a Gomorou. Celý svět se stal tady tímto. A jak se to stalo? Už mnohokrát jsme to mluvili, dneska o tom vzpomněl biskup Timotej, že v těch 60. letech já bych řekl, prvně to začalo tím, že začal do světa pronikat okultismus. To bylo ruku v ruce i v svět, i církev. Tehdy vlastně v těch 60. letech tím druhým vatikánským koncilem nastala Majdan v církvi,
a prostě vládu uchvátili prakticky skrytí satanisté, kteří pomalenku, potichu, pomalenku prosebedli církev na to, co je teďka. Tehdy to nikdo ještě neviděl. Ty lidé, co to vzali, ty vládu do rukou, tak oni viděli, o co jim jde. A možná i někteří tež ne, jenom viděli první kroky. A ti, kteří je řídili, ty viděli až do konce, ty zednáři, ty satanisty. A takže to nastalo se z církvi, tato změna. Mnoho katolíků i upřímných, i my dlouho, i otec náš patriarcha, jsme dlouhou dobu vůbec nebyli, jakoby tak neviděli dokonce, že Jan Pavel II. To dělá vědomně. My jsme mysleli, že ho podvádí, že on je pravověrný. My jsme si mysleli, že ten druhý vatikánský koncil, podobně jako i arcibiskup Bigano si to myslel, se dá nějak prostě ještě, ano, viděli jsme ty chyby, ale že se dá vysvětlit ještě pravověrně. Až potom bylo jasné, že to vůbec tak není. Že to ani nejde. A my jsme do toho museli dorůst. A přesto jsme, i když jsme měli ten jasný pohled na víru, na Ježíše, na pravdy víry, tak my jsme tež to neviděli, až pomalenk Bůh nás v tom vedl, do toho ten čas musel dozrát, když jsme uviděli i ty plody, ty ovoce toho všeho. A to samé se stalo ve světě. A teďka paralelně svět i církev se začal satanizovat. Jak? Prvně často o tom nám, mě aspoň, nevím, si pamatuju ještě, když jsem se obrátil, myslím 19 let, tak mi o tom mluvil otec patriarcha, tehdy ještě byl knězem, obyčejným knězem, a když jsem k němu jezdil vždycky na víkend z vysoké školy, studoval jsem elektrotechniku, tak mi vyprávil o tom, že vlastně kdyby, jak to začalo, ukazoval se na ten Olomouc, nebo na, že začaly pronikat yoga, začala pronikat prostě ty východní náboženství, východní bojové umění. Každý chlapec chtěl dělat karate nebo podobné judo a nevnímal, myslel, že je to jenom sport. Ale to není jen sport, zatím je filozofie. To je takové malé kručky, které se zdají ještě nevinné, ale to disponuje člověka. To byla ta yoga, potom různé formy okultismu, magie, věštění, ezoterika, hlavně ty z těch východních zemí, ten okultismus, a potom homeopatie. Takže prakticky celá generace lidí byla zasažena okultismem. Zároveň ale přichází ta nečistota, prostě ta sexuální revoluce, jak se o tom píše, kdy prakticky to začalo oblékáním, nebo spíš neoblékáním žen, potom, a tak to pomalem, tak prostě formu, že člověk, který se otevře totiž okultismu, ztrácí, to je ruku v ruce, ztrácí cit na čistotu, že začne žít nemorálně. To jsou rozvody, to jsou prostě promiskuita, to je prostě život v nečistotě do manželství. To všechno pomalenku šlo prakticky těch 40-50 let, že 50 nebo 60 let prostě trvalo, kdy oni se jim podařilo udělat tady tuto Sodomu Gomoru. Dneska například, teďka jsem se s tím setkal, musel jsem to nějak řešit, až mě prostě bylo z toho bolestně normálně, já jsem se dozvěděl, že prakticky všude, všichni psychologové, ve škole, lékaři, všude doporučují už malým dětem, aby se dopouštěli masturbace. Katolická církev to nazývá hřích proti vlastnému tělu. Že to je nejen, že to v pořádku, že to je nutné, bez toho se nemůže být, že prostě to je samozřejmě, jenže to ne, to je lež, to působí na psychiku, to prostě toho člověka degraduje, on se stává posedlý nečistým duchem a on potom není, a potom to progresuje dále, že to končí opravdu potom takovými až pedofilií, třeba no, homosexualitou nebo zvrácenostmi, a takový člověk, který se otevřel i magii, nebo vůbec ty, jak teďka likvidují mládež těmi filmami, třeba jenom to mi tam ukazovali ty nějaké ty japonské anima, kde tam je plno i nečistoty, okultismu, i homosexuality, a děti to úplně žerou, nebo ty smívání,
myslím, tak se to jmenuje, o upírech, kde vlastně, kde se propaguje jak nečistota, tak to, aby mládež prostě zabývala magií, byli to satanisti, protože pozitivní ďábeli, pozitivní hrdina, že prostě to je tak proniknuté ta mládež tím teďka, i dospělí, že prakticky je velmi těžké je vůbec to dostat. A když třeba chcete s nějakou mládeží mluvit prostě o to, aby se obrátili, přijali Ježíše, odřekli se toho zla, tak se na vás dívají jak na šílence, že jste úplně někým mimo. A kdyby i někteří se chtěli obrátit a uvěřili vám a oddělili se od tohoto zla, tak přijdou domů a rodiče ještě sperují, anebo kamarádi ve škole, všude, protože být křesťanem to není jen, že já potom toužím a snažím se, já potřebuji mít podmínky, potřebuji mít společenství, potřebuji mít kamarády, potřebuji mít celé zázemí, které mě pomáhá se vzepřít tady tomuto zlu, které se do světa dostalo, té amorálnosti, toho okultismu, toho sobectví, toho takového prostě egoistického života. To je tak, všichni lidé jsou tím tak proniknutí, že důsledkem je to, co teďka vidíme. I ty války, i na prezidentu, ministři v těch zemích, že prostě jsou ochotní obětovat miliony lidí jen kvůli penězům, kvůli svému nějakému zabezpečení. Že to je, takže já jsem jako přemýšlel, jak to začalo a pomalu postupovalo. No a přesně jak to říkáte, pane Vladimíre, že ti lidé, ti obyčejní lidé jsou už tak proniknuti tou nemorálností, tím tou lží i otevřeným na okultismus, takže velmi těžko teďka z toho vyjít, ale Bůh je volá. Přesto všechno, jak to velmi pěkně řekl biskup Timotej od toho proroka Jeremiáše, obraťte se, já vám odpustím. Tam prorok Izajáš třeba říká, sudte se, nebo se mnou veďte spor, uvidíte, že pokud se obrátíte, je vás očistím a vaše duše bude bílá jako sníh. I kdyby byla červená jak purpur nebo šarlat, já ji očistím, bude bílá jak vlna, jak sníh, pokud se ke mně obrátíte, poprosíte odpuštění. Ale problém je, jestli ti lidé jsou schopni ještě slyšet. Za prvé, pane biskupe, a za druhé, ono taky záleží na osobní statečnosti toho, kterého člověka. Protože dneska, já to vím z vlastní zkušenosti, to všichni tady víme, včetně vás, že jestliže razíme podobná stanoviska a žijeme, snažíme se podle toho žít, tak jsme terči útoků, jak verbálních, tak mnohdy i fyzických, mnohdy i soudních, tak jsme terčí té většiny, která je protknutá satanismem, protknutá tím progresivismem a já bych klidně řekl skrytou záhubou většiny lidí a ono to záleží na statečnosti. Málo kdo to vydrží, tyto útoky. Většina těch lidí si řekne, a proč bych to dělal, když bych měl z toho jenom zle. Když mě tady vyhrožují policajti, když mě tady chtějí tahat k soudům, tak budu buď říkat to, co je ostatní, anebo budu mlčet. A jenom ti stateční se dokážou zepřít a hlásat tu pravdu, jako ji opravdu sami cítí ve svém srdci. Tak to vidím já. Teď by mě zajímal váš názor. Tak který se ujmete slova, pánové? Že velmi pěkně jste to povedali, ale tu je jeden taky podstatný moment, který jste už vyjadrili, že je to o osobné statočnosti, ale je to o něčem velmi důležitém. O vnútornom rozhodnutí človeka nasledovať dobro a robiť dobro. Je to o odhodlání človeka milovať pravdu, nasledovať ju a byť ochotný za ňu aj trpieť. Napriek tomu, že väčšina je zo strany zla a temnoty. Prirodzene si to
to zo sebou prináša takéto duchovné mučeníctvo, keď nikto vás nezavraždí, ale vláčia vás po súdoch, znepríjemňujú vám život, vás nálepkujú, vám nadávajú, vyhrážajú sa. To je také jemne krvavé mučeníctvo. Alebo potom to je aj také krvavé mučeníctvo, keď doslova už po vás strieľajú a chcú vás zabiť. A to už je, akože, to už je zretelné a viditeľné. Že každý, kto sa vzoprie, by som povedal, tej totalite jedného správneho názoru, je vystavený buď tomu duchovnému, alebo reálnemu mučeníctvu. No teraz ja chcem hovoriť o takomto mučeníctve ako pre Krista. Neexistuje dvojitá morálka ako taká. Prečo? Pretože existuje tu len jeden jediný skutočný zákon, a to zákon živého Boha, ktorý je morálny. Tých 10 Božích prikázaní, ktoré sme si aj rozoberali v tých predchádzajúcich reláciách. Je to zákon živého Boha, ktorý je najvyššou normou, pretože v tých 10 Božích prikázaniach je odzrkadlená láska voči jedinému pravému Bohu, ktorý sa zjavil svetu, a je tam zároveň odzrkadlená láska voči blížnemu, ktorá je spojená s hlbokou pravdou, spravodlivosťou voči tomu druhému. A teraz, keď človek úprimne uverí v Boha, automaticky príjme aj Boží zákon, pretože Božie slovo hovorí, ten, kto ma miluje, to povedal Ježiš, ten, kto ma miluje, bude zachovávať môj zákon. To znamená, nutne, ak milujem Boha, tak príjmam jeho zákon a zachovávam ho. A je to spojené aj s bázňou Božou. Bázeň Božia to nie je strach. Bázeň Božia to je skutočne úcta voči jedinému, jedinému svetému Bohu, a zároveň je to bázeň prehrešiť sa voči nemu. Bázeň uraziť ho. Bázeň odpadnúť od neho. Bázeň urobiť niečo, čo ma pozbaví všetkých tých dobier, ktoré Boh mi prisľúbil, a už mi dáva ich tu na zemi, no prisľúbil mi ešte dobrá oveľa väčšie, ktoré sú tam na nebesiach. A ak mám tú vieru, mám v sebe bázeň Božiu, nutne ma to vedie k tomu, že sa držím Božieho zákona. A celá história tých 2000 rokov kresťanstva je svedectvom o tom, že kresťania, ktorí patrili Bohu. Ja nehovorím o pokrytcoch, o liberáloch, o duhových, pretože tí nepatria do tejto kategórie. Jednoducho tí, ktorí úprimne uverili v Boha, boli ochotní vydať svoj vlastný život za Krista. Boli ochotní za Krista trpieť. Boli ochotní znašať tie najťažšie muky. My máme štvordielný taký cyklus kníh, ako 4 diely to má, a sa to nazýva Mučeníci a iní svatí. A tam sú zozbierané svedectvá, prakticky je to na celý rok, akože je to vždycky rozdelené po niekoľkých mesiacoch, a je tam urobené to tak, že sú tam zozbierané životy svätých mučeníkov. A keď si niektoré čítate, to skutočne človeku máš zatrasie. Čím všetkým oni museli prejsť, práve z lásky voči Kristovi, voči Božiemu zákonu, že sa nezlomili. Zoberme si len tie prvotno-kresťanské časy, keď Dioklecián vyhlásil tie svoje edikty a jedno s druhým, kde ktokoľvek, kto sa nepoklonil vlastne tým božstvám rímskym, tak musel byť pozbavený majetku, zbavený akéhokoľvek statusu, ktorý mal v tej spoločnosti, a potom musel podliehať trestu smrti. Viete, a to bol tlak nenormálny. Tak ako dneska máme tie tlaky, súdy, finančné pokuty, potom väzenie, aké je čo možné, potom až fyzická likvidácia, keď nie ste podporovateľom jediného správneho totalitného názoru, tak ako máme to i dnes. No máme tu svedectvo týchto živých svedkov, a to sú mučeníci. Dnes, skutočne, ak niekto chce byť verný Bohu, musí byť buď tým duchovným mučeníkom, alebo reálne fyzickým mučeníkom. Pretože sa musí vzoprieť celej tej mašinérii satanizmu, ktorá je vo svete. Títo satanisti, oni nie sú morálni ľudia. Oni si len uzurpovali tzv. Princíp pravdy, ktorú ale nemajú. Uzurpovali si princíp spravodlivosti, ktorú ale nemajú. Uzurpovali si princíp, by som povedal, takzvanej pravej tolerantnosti, ale ktorú v skutočnosti oni nemajú. Pretože oni nie sú tolerantní. Oni sú diktátori. Dnes sme svedkami toho, že máme celosvetovú globálnu diktatúru, ktorej súčasťou je
genderová ideológia, ktorá je súčasťou je aj juvenilná justícia, tam patrí vlastne aj ten Istanbulský dohovor, tam patrí mnoho vecí, okrem iného aj to Svetové ekonomické fórum, ten vlastne veľký reset, Green Deal, všetky tieto veci, Agenda 2030, to je súčasťou tej globálnej alebo globalistickej totality, vrátane tých nových schválených akože, dokumentov IHR, VHO, aj to, čo chcú schváliť do konca tohto roku, tú pandemickú zmluvu. To je súčasťou tej globálnej totality. Ale to nie je nič iné, len ako politický satanizmus. A teraz záleží na každom jednom človeku. Na každom jednom človeku. Ako sa rozhodne. To je práve o tej osobnej statočnosti, o ktorej ste hovorili, pán Vladimír. Že tu je skutočne o tom rozhodnúť sa. Pre Boha. Rozhodnúť sa pre jeho zákon. Rozhodnúť sa preto byť mu verný. Keď Boh povolával Jeremiáša, tak mu povedal, že celý národ, i kňazi, i králi, i kniežata povstanú proti tebe. Ale ty budeš proti ním ako múr kovový, železný, ako stĺp doslova, ktorý sa nedá zrúcať. Že oni budú na vlastne ťa prenasledovať. Pôjdu proti tebe. Ale ty budeš pre ním môjim slovom. A zvestuješ im to, čo ja ti položím do srdca. Ty sa ich neboj. Aby som ti nenahnal z nich strach. A tu je to celé o tom. Keď sa človek prestane báť tých satanistov a urobí konkrétne odvážne kroky, tak zažije Božiu moc, Božiu ochranu. Poviem taký príklad. Zo Slovenska a bude sa to týkať nášho premiéra Roberta Fica. On o sebe jasne povedal, ja nie som politický anjel, pretože viem byť aj tvrdý. Ale ten človek má konkrétny zmysel pre, i pre pravdu, i pre spravodlivosť, pre také zdravé princípy. A on ich aj presadzuje. Postavil sa prakticky voči mnohým tým elementom globalizmu. Prirodzene aj on sa ešte hýbe v istých mantineloch, no napriek tomu už za to, čo si dovolil, vlastne bol vystavený strieľaniu, bol vystavený pokusu o vraždu. Ja to považujem za zázrak, že žije. Považujem to za zázrak, že tak rýchlo sa z toho dostal. Ďakujem Bohu, že je to tak, ako je. No, človek sa môže na ňom v mnohom povzbudiť aj poučiť. No je tu jeden základný princíp. Strach je najhorší radca. A tu je potrebné si uvedomiť, že Boh dopúšťa mnohé veci, ale neopúšťa človeka, ktorý úprimne miluje Boha. Mnoho je, by som povedal, utrpení, starosti spravodlivých, aj trápení, ale zo všetkých ich Boh vyslobodzuje. Tu je len jeden dôležitý krok. Uznať Pána Ježíša ako svojho Boha, prijať jeho zákon, vrátiť sa k nemu. Keď toto národy urobia, tieto globalistické siete satanizmu, oni padnú ako domček z kara. Oni sa budú držať len na jednom. Na tom, že ľudia budú ľahostajní, na tom, že ľudia nič neurobia, na tom, že ľudia nič nepovedia. A bude rásť moc týchto globalistov a satanistov. A tu práve preto, ako aj Carlo Maria Vigano vyzval, by som povedal, k takej globálnej vzbure proti týmto politickým satanistom. Velmi krásně jste to řekl. Opravdu jde o osobní statečnost a víru Boha, která vás posílí. Je to sloup, o který si můžete v kritických situacích opřít a nemusíte mít strach, protože ta vyšší spravedlnost je nade vše. Máme ještě chvíli času, tak bych se rád od vás dozvěděl, páni biskupové, co považujete z vašeho hlediska za podstatný jev člověka nebo podstatný povahový rys člověka, který se dokáže postavit tomu zlu, které převažuje v té společnosti. Rys člověka. Dneska jsem také z hodou okolností o tom přemýšlel,
My tu máme na prázdniny a na 3 týdny pár chlapců z Ukrajiny nám tu poslali ty naši spolubratři, poslali nám, oni mají tak asi 16-15 let, a tak jsme dneska spolu s nima mluvili vlastně o tom, co je takový ten základní rys člověka, přesně jak to říkáte, aby člověk byl dobrým člověkem a aby také byl spasen. No a společně jsme jako našli takovou zvláštní věc, když přivedli Pán Ježíš, teda když povolal apoštoly, povolal napřed, že já apoštola Jána, Petra, Ondřeje, a oni přivedli Natanaela. A Natanael napřed nevěřil, že Pán Ježíš může být teda Bůh, pravý Bůh, Mesiáš, a tak on pojď a přesvědčíš se. On přichází a k Panu Ježíši a Pán Ježíš mu říká, hle, pravý Izraelita, v kterém není lský. A to se nás hodně dotklo, já jsem o tom mluvil těm chlapcům, dívejte, to musíme být, nesmí v našem srdci být podlost, lest, nesmí být úzkočnost, že Bůh toto si cení, aby jsme byli prostě takový spravedlivý, bez úzkočnosti, bez lstí, tak jsme se i za to modlili s nima, aby Bůh nás jako vysvobodil, uzdravil, protože v naše srdce je takové. Po tom dědičném hříchu Adama i Evy my dědíme ten jed, který tam ďábel vpustil, že naše srdce je takové lstivé, úzkočné, ale vlastně já jsem s nima mluvil o tom, a my musíme bojovat s tímto srdcem, my musíme bojovat s tím hříchem, nebo s tou úzkočností, lstivostí, podlostí ve svém srdci. Například jsem jim ukazoval, že mezi váma je třeba někteří, kteří chcou být jako první, druhými, prostě manipulovat, třeba když se má pracovat, tak on si vezme tu nejlepší práci a ostatním za takovou lehčí práci. Tak jsem vlastně říkal, toto je vlastně ta úzkočnost, a to Pán Ježíš nemá rád, to Bůh nemá rád. My se musíme, když to víme ve svém srdci, že takto chci to zmanipulovat ty svoje kamarády, tak musím se zeptat, ne, toto nesmím. Toto Pán Ježíš, toto Bůh nemá rád. Já nesmím být lstivý, úzkočný, podlý. Já musím být jak všichni ostatní, pracovat, pomáhat, anebo plno jiných těch věcí, když uvidím ve svém srdci nějaké zlo, nějaké prostě, že chci druhé nějakým způsobem jich ublížit, nebo vyvěšit se na nich, nebo jich prostě na jejich úkor něco udělat, tak s tím musím bojovat. A tak vlastně si myslím, že takový hlavní takový ta vlastnost, která se Bohu líbí a která z lidí dělá opravdu dobré lidi, je, když se snaží, aby byli bezelský v srdci. Když se snaží být takový upřímný před Bohem a bojují s tím zlem ve svém srdci, aby nebyl lskivý, podlý, aby byli prostě děčtí, upřímní, kteří milují Boha i lidi. Tak pane biskupe Timotej, protože máme 20. hodinu, tak já bych si rád, abyste si rozmyslel odpověď na stejnou otázku, to znamená, který povahový rys vidíte jako nejdůležitější k tomu, aby člověk byl statečný natolik, aby mohl se postavit tomu zlu. A to si necháme po přestávce a vy, naši posluchači, můžete na pány biskupy už teď psát dotazy SMS-kami na telefon 731 720 756 a potom, až pan biskup Timotej nám odpoví na tu naši otázku položenou, tak budete moct volat i přímo do vysílání. Páni biskupové, já bych vás poprosil, nechte se zapnutí, abychom nemuseli navazovat spojení, a ve 8:45 se budeme těšit opět na slyšenou. Které zatím dobře funguje. Zatím to funguje skvěle. Ano, za 15 minut jsme tady zpátky. Když jsme tě chválili,
Jsme v druhé polovině pořadu s našimi hosty, s biskupy z Byzantského katolického patriarchátu, s biskupem Metodějem a s biskupem Timotejem. Slyšíme se, pánové? Ano, počujeme se. Skvělé. Takže, pane biskupe Metodě, Timoteji, je to na vás na tu otázku, co by měli mít lidi takový hlavní rys, aby se dokázali bránit zlu? Chcem si připomenout jeden okamih, jednu udalosť z Nového zákona, keď Ježíš povedal, že Boh hľadá takých ctiteľov, ktorí sa mu budú kláňať v duchu svetom a v pravde. A teraz ono to veľmi súvisí s tým, čo je pre český národ, myslím si, že veľmi dobre známe. Isté slova, ktoré ja rád zopakujem a neunavím sa ich opakovať. Sú to slova Jána Husa. Hledej pravdu, slyš pravdu, uč se pravde, miluj pravdu, mluv pravdu, drž se pravdy. Brán pravdu až do smrti, protože pravda tě osvobodí od hříchu, od ďábla i od smrti. Nejmilejší, žijte podle poznané pravdy, která vítězí nade vším a mocná je až na věky. Vlastně v těchto slovách je schovaná hluboká pravda. A i, by som povedal, taky ten základ pre vernosť Bohu. Prirodzene je to spojené práve s tou úprimnosťou pred Bohom. Aby človek nebol dvojakého srdca, aby bol bezelstný. To znamená, aby bol priamy a úprimný. Ale tu je práve to, že Boh čaká, že si ho budeme ctiť práve v duchu svetom a v pravde. Tá pravda je zjavená v evanjeliách, ale pravda je aj, by som povedal, spojená hlboko s pokorou. Pretože láska k pravde si vyžaduje u človeka hlbokú a veľkú pokoru. A tak keď dôjdeme až k základu celého, by som povedal, toho dôležitého princípu statočnosti, vernosti, tak je spojený s jedným veľmi silným slovom a jedným veľmi dôležitým postojom. A to je pokora. Pokora to je láska k pravde. Ono sa to jedno s druhým snúbi a jedno neopúšťa druhé. Pokiaľ človek nechce byť pokorný pred Bohom, nemôže ani milovať pravdu. Pokiaľ nechce upokoriť, by som povedal, takú tú svoju hrdosť, vnútornú pýchu, taký ten svoj egoizmus, sám dokonca, že to nechce urobiť, no nedospeje k tomu, aby miloval pravdu. Pretože skutočne, ak človek poznáva pravdu, musí pred ňou pokoriť to svoje vlastné ego, tú svoju náklonnosť k zlu, tú svoju náklonnosť, by som povedal, k lstivosti a všetky tieto veci. Doslova, akákoľvek forma zla musí v nás byť umlčaná. A to sa dá jedine skrze pokoru. Iný spôsob neexistuje. A tak prakticky láska k pravde je prakticky pokorou. A pravda sama, ona skutočne vyslobodzuje človeka i zo strachu, i z hriechu, aj od diabla, aj od smrti. A pokiaľ človek žije podľa poznanej pravdy, tak potom vítezí nade vším a mocná je pravda až na vieky. My tady máme poměrně dost SMSek, tak já předám teďka telefon Soně, aby tady přečetla SMSku. Už tady vidím první, tak doufám, že se mi to povede. Je to dobře paní chytit. Mileny z Německa. Dobrý večer, milí lidé. Jsem ve katolickém smyslu nevěřící. Mám svého Boha a máme tady telefon, který mi to překryl, tu SMSku, takže vezmeme teďka telefon. Hovor a pak se jí budeme věnovat té SMSce. Dobrý večer, slyšíme se. Ale tady je Milena. Aha, tak je, my jsme šetli teďka vaši SMSku. Já mně se tam ty slova všechny změnily, já nevím, jestli byste to dokázali přečíst. Já to zkrátím, mám jednu otázku. Jeden pán volal a ptal se při inauguraci pana Putina,
když byly inaugurace všech prezidentů v Rusku, tak nahoře bylo takový slunce s tím bokem. Já jsem se na to koukala do YouTube, je to pravda. A když byl pan Putin inaugurován, tak to slunce s tím bokem bylo schovaný prostě takovou zástěnou. Tak by mě zajímalo, jestli to má nějaký význam, že o tom pořád přemýšlím. Dobře, necháme pány biskupy. Tak vám moc krát děkuji, budu poslouchat. Ano, ano, my děkujeme taky za zavolání a SMS-ku a zatím nashledanou. Tak páni biskupy, víte o tom něco? Tak ne, to prvníkrát to slyším. Možná měla tak paní Milena na mysli, vlastně to je znak zednářství, že to oko, a že prostě u všech prezidentů tam to bylo přítomné a u pana Putina ne. Nevím, jak to se k tomu postavit. Dívejte, to je taková velmi těžká situace. Každý člověk se může obrátit, každý člověk může změnit své myšlení. Každý člověk může v nějakém té chvíli, v tom momentě, když uvidí a zná vlastně, co se děje, jaké jsou plány těch světových elit, může si uvědomit a říct, proč já mám sloužit zlu, ďáblu, satanovi, zednářům. Já se postavím proti a může to dělat moudře, může to dělat prostě, potom ho třeba zabijí, když to dělá moudře, tak to dělá tajně. Jak to je s panem prezidentem Putinem, a to ví jenom Bůh, on přece neukazuje srdce lidem a pro nás je to také tajemství. To, co my máme, jak křesťané dělat, se máme za něho modlit, tak jak i za všechny představitele státu. Dobré i zlé máme se modlit, protože ze zlých se může stát dobrý a z těch dobrých ještě lepší. A i když se modlíme za některé ty představitele, kteří jsou třeba zlí, tak Bůh tak působí, že oni to zlo nějak nemohou realizovat. Takže to taková, vědět tyto věci asi není ani potřebné k naší spáse, ani k našemu klidu, pokoji, že ani si nedělat naději na jakéhokoliv člověka. Jakýkoliv člověk nakonec nás zklame. I když třeba je třeba dobrý a spravedlivý. My máme si klad naději na Ježíše. Na něho se opřít, jemu se odevzdat a k němu se modlit za všechny lidi, především představitelé státu, tak nám to učí apostol Pavel. Já bych k tomu pro paní Milenu dodal, já jsem to viděl taky, a protože politika je o symbolech. Politika jsou symboly. Takže v Rusku víme o tom, že v Rusku je silná zednářská lože, je v Rusku silná pátá kolona. A tento znak, to oko, tím, tak to byl symbol těch zednářů. A tím, že byl prezident inaugurován, tak oni ho zakryli, to znamená, že vyhrál člověk, který se jim dokáže postavit. Byl to symbol. Jo, to zakrytí toho oka, protože oni se nechtějí nechat sežrat tím novým světovým řádem. Takže takhle bych to, paní Mileně, asi takhle bych to viděl já. A ty to máš. Tak, tady mám další SMS-ku. SMS-ku. Prosím, tady. Ano, už to tady mám. Chvala Kristu, prosím o radu. Bydlím v Brně, jsem katolička. Kam mám chodit na mše svaté, nebo jak mám uctívat našeho Boha a spasitele Ježíše Krista pouze modlitbou a čtením písma? Děkuji za odpověď, posluchačka Jana. Paní Jano, děkujeme za SMS-ko a prosím, pánové biskupové. Tak jsou situácie, keď človek vo svojom okolí nemá pravoverného kniaza a prirodzene vtedy je náročné vlastne, by som povedal, realizovať isté také duchovné momenty zo svojho kresťanského katolického života. To znamená pristupovať k sviatostiam.
No, vďaka Bohu je možné nájsť ako pravoverných kňazov ešte a v tom prípade je dobré ich kontaktovať a vlastne prísť do kontaktu s nimi a vlastne potom človek môže začať aj realizovať intenzívnejšie tú svoju vieru a sviatostný život. V prípade, keď sa človek nachádza na území, kde reálne nie sú pravoverní kňazi, čo človek môže robiť? Prirodzene, tam je tá modlitba, čítanie Božieho slova, životov svätých na život s Pánom. Potom môže vlastne si nájsť prakticky treba aj to vysielanie bohoslužby na svätej omše alebo svätej liturgie skrz internet, že dnes sú už aj tieto prostriedky, hoci ako tým najlepším a najsprávnejším je osobná prítomnosť. No, pokiaľ niekto nemôže skrze veľkú vzdialenosť, tak je reálne to riešiť aj takýmto spôsobom, že to sleduje v priamom prenose trebárs. Ja by som ešte navrhl, že by mohla, pokud môže a chce, tak jednou třeba za mesiac prijeť k nám do príkaz, anebo také to druhý týden máme v Uherském Brodě mši svatou. Ať se na naše stránky webové podívá, tam to je napsané, nebo se dá dotaz a my přesně povíme, kde a jak by mohla přijít třeba jednou za měsíc nebo za dva, jak ji to vychází. Z Brna do Olomouce nebo do Uherského Brodu to není tak daleko. Já se ještě zeptám, jestli náhodou neděláte přímý přenos s nějakým, že buď v Praze, nebo z příkaz, nebo, jak jste říkal, tady z toho dalšího místa. Jenom dotaz. A nebo jestli o tom třeba neuvažujete. Ano, samozřejmě děláme. Každou neděli máme plus Olomouce z příkaz, vysíláme mši svatou. Výborně. Takže to je pro všechny, kteří se vás chtějí poslechnout. Já vám děkuju moc a mám tady další SMS-ku připravenou. Ano, dobrý večer. Prosím pány biskupy, aby nám pověděli něco ze života otce patriarchy. Děkuji, posluchačka Vlasta. Takže, pánové, mám zřejmě posluchačka na mysli pana patriarchu Eliáše. Tak bolo by vhodnejšie, aby začal vladyka Metod, pretože on je starší a jeho dlhšie pozná a potom ja by som svoju vlastnú skúsenosť. Tak no, teďka sa dívam na sandály moje, to má s tým hodne společného, pretože to bolo asi neviem kolik, možno 5-6 roku, kdy to mi jako oslovilo jeho pokora. Já jsem byl u něho na návštěvě a mě se rozbily sandály, se roztrhly. Tak jsem je chtěl vyhodit a on vzal pokorně, jak to spravím, tak vzal tu nářadí na to a pěkně to zašil, takže mi do dneška mi slouží. Takže to mě jako tak pozbudilo a to, co mě tak nějak v poslední době oslovovalo, to, že většina lidí, když jako v protikladu, jako patriarch v protikladu těch jiných biskupů, těch třeba těch apostatů, apostatických, nebo ten, kdo má nějakou vládu, když je člověk, jako má vládu, tak už, a když ještě starší, tak se nehodí, aby ho někdo napomínal, nebo ukazoval na nějaké chyby, jako tak nějak to nehodí se a ten člověk musí sám potom tak nějak před Bohem nebo vůbec se snažit být takovým sebekritickým a aby zůstával v pravdě. Nikdy jsem to neviděl, že by to někdo dokázal a právě náš otec patriarcha, přestože že už je starší, přestože vlastně zastává ten nejvyšší úřad a my máme k němu úctu a tak on je doteďka schopen prostě, jak malé dítě, když třeba by udělal nějakou věcnou chybu, třeba tam
při nějaké, nám pomáhal při stavbě nebo při nějakém razení a když se ukázalo, že to bylo třeba špatně, nebo tak klidně povíme, vidíte, tak každý jsem, jakože vždycky je schopen si přiznat nějakou třeba omyl, chybu, nebo když měl špatnou informaci a nějak se rozhodl, tak potom vždycky je, prostě to u malou lidí je tak, že je schopen takové sebekritiky, takového prostě upřímnosti, dětské prostoty, že mu jde právě o tu pravdu, o tu lásku k Ježíši, o tu lásku k pravdě a že je vlastně statečný a že vlastně i bojuje vlastně, protože každý člověk musí bojovat se svým srdcem, aby prostě bylo před Bohem bezelstné, upřímné, tak to mě nejvíc jako v poslední době oslovovalo na něm, jako to jsem se z toho učil, tady to taková ta statečnost, jak to říkal pan Vladimír, ta statečnost prostě takové té kritiky k sobě, statečnost takové té pravdivosti, statečnost přiznávat si nějaké chyby, omily, nebo prostě to, a to je velmi důležité u každého člověka, protože každý člověk je nějak chybující, omylný, více či méně, u otce patriarchy to je málo teda takových věcí, ale můžou se stát, ale statečnost je v tom, že člověk si to přizná, napraví to, vysvětlí a lidem potom se kolem nich strašně dobře žije, že prostě vidí, mají takovou i radost toho, že i oni mají takový příklad, že mají potom touhu být upřímný, stateční, vyznávat svoje proviny, napravovat to, nedělat ze sebe takové nějaké super hrdiny. To, co vlastně většina těch buď státních nebo církevních představů to dělá. Takže to mě tak, to si pamatuji teďka, ty sandály to mě pozbudili, že on tak pokorně mi to zašil a doteďka mi to slouží. To by většina lidí neudělalo. A také ta statečnost jeho, takové ty prostoty a sebekritiky, no. Možná biskup Timotej teďka poví něco pěkného. Jako mě na otcovi Eliášovi, tak ho totiž to volám, napriek tomu, že je patriarchom, protože mě nahradil v podstatě otca, a to duchovného otca. Vlastně to, co má na něm tak velmi silně oslovilo, to je právě duch modlitby. Že prakticky na modlitbě hľadá Božiu vôľu, na modlitbe skúma pravdu o konkrétnych situáciách a potom je tam tá vernosť už tej poznanej pravde. Pamätám si tie rôzne obdobia, kedy som ho ja mohol spoznávať od tých 90. rokov až po dnes. Veľmi ma oslovilo práve to, čo on ešte robil tu vlastne na Morave. To som sa dozvedel až následne, ale tiež to spomeniem. To bol jeden okamih, keď Boh mu tak na modlitbách odhalil vlastne, aké sú desivé následky okultizmu, to znamená veštenie mágie, špiritizmu. A teraz bol s veľkou odvahou takého jednoduchého Božieho muža, ale zároveň proroka, sa postavil a poukázal na tento hriech aj cirkevnej hierarchie, aj kňazov a v podstate aj radových katolíkov, ktorí navštevovali tam Pátra Ferdu alebo iných akože okultistov prítomných v Českej republike a odhalil celú túto, by som povedal, celý tento hriech proti prvému Božiemu prikázaniu. Vyslúžil si za to veľmi tvrdé prenásledovanie, nálepkovanie, odčierňovanie, že ho prehadzovali z miesta na miesto, no napriek tomu sa nezlomil a zostal verný Bohu v malých i veľkých veciach. A práve toto ma na ňom tak oslovuje, taká tá jeho, by som povedal, dôslednosť, že sa usiluje byť verný živému Bohu v malých i veľkých veciach. Potom si pamätám, keď sme boli na Ukrajine, keď sme mu začali rozprávať z naše skúsenosti z Talianska, sme mu ukázali, že čo to je juvenilná justícia a čo to je genderová ideológia, tak vlastne v tých okamihoch potom začali prúdiť vlastne také listy veľmi jasné, vyhranené doslova takého prorockého charakteru, tak ako kedysi proroci v starom zákone, ktoré boli adresované i biskupom, i kňazom, i vládcom v tomto svete, má sa na mysli na Ukrajine, vláde ukrajinskej a tak ďalej, prezidentom, tým, ktorí tam boli, kde sa jasne hovorilo o tom, čo za tým všetkým je a čo treba urobiť. Človek, ktorý v Božej milosti bol, dostal vlastne ten dar
odhalit vlastně tu hloubku té krízy v katolické církvi a nielen poukázat na ty zločiny vo vnitř katolické církvi, ale Boh mu dal milost ukázat na východiska. A priznám sa, že so žiadnym takým človekom som sa iným nestretol. Poznám aj iných ľudí, ktorí sú horliví, ktorí majú lásku k pravde, no aby to bolo s niekým tak, ako to je u ňoho, no pri všetkej mojej úcte voči druhým ľuďom poviem, nestretol som nikoho iného takého, ktorý by tak miloval Krista, bol by ochotný pre ňoho trpieť tak, ako on trpel a trpí dodnes a bol ochotný takým spôsobom tvrdo stát za Božou pravdou a neuhnout ani milimetr. Hezky řečeno. Já bych ještě dodal, on má právě zítra narozeniny. Tak my mu přejeme mu, aby dlouho žil, byl zdravý a potom, aby si ho Panna Maria vzala do nebe přímo, hned, bez očistce. Celé tak. Svobodné rádio se připojuje k přání všeho nejlepšího panu otci patriarchovi Eliášovi a přejeme mu taky hodně a hodně zdraví a pevnou víru. Tak a my tady máme SMSku další, já ji přečtu a je to posluchač ze Slovenska. Chcel by som sa spýtať otcov biskupov, v čom vidí největší zlo, které ničí našu mládež? Tolik otázka a já pak se také zeptám na něco ještě. Prosím. Tak zřejmě toho je více, to asi se musíme doplnit. Já teďka vidím, že to je nečistota a okultismus. Taková, ta nečistota, to už jsem trochu zmínil, to, že určitou mládež už děspí prostě ten masturbovat nad hřích s vlastním tělem, přímo to navádí, otevřete jakýkoliv internet, cokoliv, tak to pořád to tam je a potom ty návody k tomu všemu, to je úplně jakby cíleně udělané tak, aby ji demoralizovali prostě. Děvčata prakticky chodí bez oblečení, smysl svého života mají vlastně v takovém tom svůdnictví, on jim ukazují tu nečistotu, nebo jako povědět to, ten sexuální život, jak jediný smysl, oni už od dětství mají 13, 12, už o tom myslí, už to o tom čtou prostě a to jich úplně naruším psychiku, otevřou se démonům a když ta duše je, ta srdce je znečištěné tými nečistými duchy, tými žádostmi, tak oni nejsou schopni milovat pravdu. Oni nejsou schopni být stateční, jak to tak pan Kapal pěkně Vladimír říkal, že to je to podstatné, aby člověk byl statečný. Oni jsou, a to byl vlastně úkol, nebo ta touha těch světových elit udělat z mládeže, z lidí takové prostě prasátka, takové prostě otroky žádosti. No a potom samozřejmě kromě toho všude v internetě, kde to mají, je ten satanismus, že oni inklinují především děvčata znovu k takové tomu čarodějnictví, magii, prostě ve všech těch multikách to je, ve všech těch pohádkách, potom i těch pro dospělí ty filmy, všude nečistota, okultismus, magie, satanismus, piercingy, tetování, prostě to je jako, a to hluboko zasahuje tu duši toho člověka, že oni, když i chtějí, to bylo zajímavé, my máme to třeba dvě takové obrácené věřící studentky, a oni říkali mi také, když my mluvíme s těmi kamarády nebo kamarádkami, oni nám jsou schopni dát za pravdu, tak máte pravdu, toto všechno je zlé, my jsme tím znečištěni, ale my už nemáme sílu, my už nemůžeme. My nejsme schopni to nechat. Že vlastně jsou ještě schopni někteří uvidět tu pravdu, ale už nejsou schopni nechat tady tyto žádosti, které zotročili. Tak toto vidím jako takovou největší tu bolest, co tak ublížil ty, jako povědět, společnost tak ublížila svým dětem, té mládeži a jak z toho vyjít znovu, jedině Pán Ježíš může prostě vytrhnout tady tyto
demonické síly lidské duše, roztrhat ty pouta a dát svobodu, ale to bude boj, to nebude už tak jednoduché, oni se musí opravdu potom bojovat s tím zlem sobě, než to všechno od nich odejde. Asi také hodně důležité je, aby je podpořili děti, teda ty děti, rodiče, protože ty děti potřebují, aby se s nima hodně komunikovalo, vysvětlovalo a tak dále a veškeré ty nástrahy, které na ně budou čekat v kolektivu, tak aby oni už o tom věděli a počítali s tím a byli třeba o to silnější, že budou vědět, jak se k takovým situacím postavit. Jinak dětské kolektivy jsou někdy opravdu velice kruté a teď tady vzpomínu jeden případ naší známý, která je to děvče, bylo tehdy 15 let, byla ve škole, tehdy probíhala volba prezidenta a děti potom měly říct, koho by volili. Původně to bylo tajné, ale pak tady každý měl sdělit, komu by dal hlas. A tady ta dívenka dala jediná ze třídy hlas panu Baštovi a tím, že ta volba byla odtajněna, tak ona se dostala do situace, kdy byla odsouzena celým kolektivem. Bylo to pro ní velice těžké. To se asi dovedeme všichni představit, když teda ten kolektiv se k tomu postavil, k tomu dítěti, takhle krutě, že ji osouzel, tak ona, byl to pro ní opravdu velice těžký a špatný zážitek. Nicméně rodina ji podržela a babička ji vysvětlovala, jak vlastně tyhle věci všechny, jak se s nima má vyrovnat a aby jí to nepoškodilo, aby prostě to neviděl tu svoji pravdomluvnost potom jako, že vlastně ona je za ní potrestaná. Jo, takže je to skutečně velice těžké a chtěla jsem se zeptat na to, bývaly dřív katolické školy. Teď jsem o nich neslyšela. Možná, že ano. A děti, kteří křesťanů, děti katolíků, pakliže mají nějaké zásady a chtějí v nich vyrůstat, zda tedy existují nějaká školní zařízení, třeba soukromého typu, kam by rodiče mohli dát děti a byli přitom věděli, že se to nebude zvrhávat tím směrem, jak dneska ta výchova ve školách vypadá, protože ty osnovy, to je něco strašného. Takže to mám takový dotaz. A jenom bych ještě možná na okraj dodala, že pan ředitel školy, která je mezi základní a střední v Plasech na Plzeňsku, nechal otevřít nebinární záchodky, protože prý několik dětí si změnilo pohlaví. Mě by zajímalo, když teda to nejsou ani děti nebo tak jako nebinární, jestli ty záchodky jsou teda vybavené, tak jako já se nedovedu představit, když někdo teda je nebinární, jestli vůbec je schopen vyměšovat normálním způsobem nebinární. To víš, že jo, to jsou jako jestli jim tam, jasně, že ano, ale už jenom ten argument toho pana ředitele, jo, že chtěl tady těm dětem vyjít stříc, je prostě absurdní. Tak jenom na to, jak ty děti jsou v současné době opravdu vystavovány těžkým zkouškám. Já bych možno tak zareagoval, že já vidím, jako vrátím se k děťom a potom aj k té otázce, kterou jste povedali, že myslím si, že jedným z hlavních trojských kvůňů, ktorí dnes vplývajú na detský svet, na svet mládeže, na ich dušu, na ich spôsob myslenia, na ich spôsob konania, tým trojským konom je smartfón. Keď som išiel po ulici a videl som 5-6 ročné deti, dievčatá i chlapcov, ako sa vracali zo školy a v rukách mali velikánsky smartfón, že to v ich rukách tak doslova až tak vynikalo. Ale museli ho mať v ruke a s ním vlastne išli jedno s druhým. Ja som si uvedomil, že už od útleho detstva rodičia nevedomky ich robia v podstate otrokmi zariadenia, ktoré
skrze ktoré majú vstup do sveta satanizmu, okultizmu, nečistoty a všetkého toho, s čím by rozhodne rodičia nesúhlasili, aby sa ich deti stretávali. No oni sami im to dávajú. A tu je podľa mňa extrémna tragédia. Pretože, keď to poviem z takého náboženského hľadiska, diabol nikdy v histórii nemal niečo také, skrze čo by mohol tak globálne vplývať na deti, mládež a ľudí, ako má teraz. A robí to skrze smartfón. Pretože skrze smartfón sa mu darí skutočne satanizovať ľudskú populáciu. Ľudia hodinami ako otroci prijímajú pokrm, kadejakých zvrátkov doslova do písmena toho, čo je na internete. Stávajú sa závislými od sociálnych sietí, od pornografie, od filmov, od hier, cez neviem čo všetko možné. Nabohom k tým školám. Áno, ako tradícia katolických škôl vždycky tu bola a je, teraz je len otázka, aký duch tam vládne. Bohužiaľ, akože žijeme v dobe vlastne totality tej globalistickej ideológie, kde doslova do písmena si podriadujú aj tieto cirkevné školy prakticky tejto ideológii a nútia tieto školy, aby prakticky nejakým spôsobom realizovali túto ideológiu, či už genderovú alebo nejakú inú. A skutočne len, by som povedal, tam, kde majú odvahu sa vzoprieť i tejto globalistickej ideológii, ale i cirkevnej hierarchii, ktorá už odpadla od Boha, sa môže nájsť snáď nejaká zdravšia škola. Ale že by som ja sám o nejakej takej vedel, priznám sa, že nie. Priznám sa, že nie. Preto mnohí rodičia, vďaka Bohu, to majú ešte možnosť riešiť takým spôsobom, že môžu prakticky mať ako keby súkromnú školu v tom zmysle, že ich vychovávajú a chodia len na skúšky rozdielové a jedno s druhým. A že takým spôsobom ich chránia od tej indoktrinácie a satanizácie v školstve. Tak máme tady telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Požehnaný dobrý večer Svobodnému rádiu a pánům biskupům. Zde kamioňák Václav Pícha, ale už ne z Anglie, ale z Čech. Zdravíme. Zdravíme. Já poslouchám úplně napnutý, protože rok a čtvrt jsem věřící křesťan a všechno, co říká pan biskup, bych podepsal samozřejmě, protože do mého života vlastně vešel Bůh. Mám takové krátké svědectví, budu se snažit rychle to říct. O 4 let, do mých 51 let, mě trápily nějaké věci a jedna modlitba velice důležitá a všecko se to změnilo. Všecko to odešlo a můžu říct, myslel jsem si, že to je moje pevná vůle, ale kdepak. Moc jsem se mýlil, byl to pan Ježíš a chtěl bych apelovat na posluchače, ať jsou věřící, nevěřící, uklekněte, zamkněte se do svého pokojíčku a prošte pana Ježíše, aby přišel do vašeho života a pokud je pravda, že je Bůh, že je Ježíš, ať změní vaše životy, protože každý jsme tu sám za sebe a jestli je každému cena jeho duše a posmrtný život, tak ať to udělá a bude osvobozen, uzdraven. Děkuji. My taky děkujeme. Děkujeme moc za zavolání a za pěkná slova. Takže pánové. No, my jsme strašně rádi, když slyšíme takové svědectví, protože není větší štěstí pro nás ani taková satisfakce našeho života, když můžeme slyšet, že někdo přijal Ježíše a on ho vysvobodil. Takže my vám velmi děkujeme, že jste mohl tak statečně tak povědět to svoje svědectví. Děkuji. A my tady máme další SMSku. Dobrý večer. Chcela by som sa opýtať otcov biskupov, či bude vojna mezi Ruskom a Amerikou a kto vyhrá. Ďakujeme pekne za tieto vaše relácie. Posluchačka zo Slovenska a my ďakujeme za SMS-ku.
Prosím, pánové. Tak já verím, že se naplní prísľubenie, které bylo dané, a moje nepoškvrněné srdce zvíťazí. To bylo zjavenie, které souviselo s Presvetou Bohorodičkou Panou Máriou a právě s její ochranným plášťom a príhovorom za slovanské národy, které jsou vlastně jako súčasťou Ruska, jako by som povedal, alebo kievskou ruské, tak zoberiem. Že verím, že tam zvíťazí Boh. Že tam nebude to víťazstvo jednej alebo druhej strany, ale že zvíťazí Boh uprostred toho. Protože tyto národy byly vohnané do vojny. Tam už vojna je. A vlastně Ukrajina a Rusko mezi sebou bojují. A bylo to tlak zvonku, bylo to naplánované, naprogramované, bohužel, so satanizovaným kolektivním západom. A tu jedině, by som povedal, ten, kdo je z Boha a z Boha se narodil, skrze pokoru a modlitbu může vyprosovat to, aby čím skôr ta vojna skončila, aby došlo k zmiereniu těchto slovanských národů a v podstatě, aby nedošlo k tomu, co chcou globalisti. Aby Boh zabránil ich plánom. Pokud to ještě je možné, tak skrze pokoru, modlitbu, pokání to vyprosit rozhodně můžeme. Ano, já také tomu věřím. Tyto národy, nebo jeden národ, spolu žili velice dlouho v jednom státě, v historii spolu existovali, koexistovali a i po v 90. letech, kdy došlo k rozpadu Sovětského svazu, tak jak Ukrajina, tak Rusko spolu dobře vycházeli, obchodovali, ekonomika byla propojená a tak dále, ale to, co se stalo, to je cizí záměr, který se do toho vetřel s nekalými úmysly. Takže já také věřím tomu, že pravda Bůh zvítězí. Máme tam ještě něco tady, dotaz? Tak, už tady mám SMSku otevřenou. Chvála Kristu, zdravím všechny ve studiu i hosty. Mám otázky, co má dělat mládež, aby se spasila? Co radíte dělat s nevěřící mládeží v rodině, kde není nikdo věřící kromě mě? Děkuji mockrát za odpověď a za celou relaci. Posluchačka z Moravy, zdravíme Moravu. Asi babička. Tak co má dělat mládež? Tak pěkně to pověděl náš pan kamionák Pepa, že no obrátit se k Ježíši i přes všechno to zlo, kterému se mohli otevřít skrze ten chytrý telefon, skrze internet, skrze kamarády a vlastně skrze porušenou přirozenost naši, protože nás to táhne do toho hříchu, do toho zla. Tak já věřím, že mládež má v sobě ještě, nemá úplně ubité svědomí, ubitou duši, že oni vnímají i pravdu, i lásku, i dobro, že jsou schopni prostě zavolat k Bohu Ježíši, zachraň mě. A potom samozřejmě musíte být moudří, protože většina kamarádů se postaví proti vás, protože oni se nechtějí obrátit, nechtějí se potom zříct toho hříchu, tak vás budou chtít stáhnout zpátky. Nebo možná i rodiče vás nepodpoří. Ale je nutné se obrátit a začít se modlit k Bohu a najít si společenství. Je třeba najít si takové společenství věřících, protože být křesťanem to má takové své podmínky, tak jak rostlina, aby rostla, potřebuje vodu, vzduch a zem a teplo. Že? A když to nemá, tak neroste. Křesťan potřebuje mít vlastně společenství, několik lidí, kteří ho podporují, aby ten tlak světa vydržel. Aby třeba i když ho doma nechcou podpořit, tak aby to vydržel ten tlak i od rodiny nebo od kamarádu. A aby se mohli společně setkávat, modlit se.
že aby tyto podmínky je třeba mít modlitbu, společenství, no a a být statečný, to pěkně pan Vladimír říkal, ta statečnost je postavit proti tomu proudu, proti tomu zlu a chtít. A já chci mít čisté srdce, a já chci milovat Ježíše, já mu chci sloužit, já chci být jiný, já chci se vzepřít tomu zlu, které je kolem mě i ve mně někdy vidíme, že no a tak to je to, tak se můžeme malý z toho vytrhnout a potom číst písmo svaté, modlit se svatou hodinu, tak jak my to máme na našich stránkách, tam je už, pokud bych chtěla ta mládež se podívat na naše stránky, tam je celé návody, jak, co a jak má dělat, když se obrátí k panu Ježíši. Tam to všechno je, aby ty zastavený, modlit se tam 7x za den prostě a krátké modlitby. Tam je plno takový systém, který udrží toho člověka v té v jednotě s Ježíšem, že ho ten svět nepřeválcuje. No a co mají dělat, když jsou všichni nevěřící a proti Ježíšovi a oni, tak to možná biskup Timotej poradí. Mají tam věřící babičku, tak by se měla ty děti, ta babička snažit co nejvíc s nimi hovořit a snažit se je přivést na tu víru. Nic jiného, ano. To nevidím. Ano. Dobře. Já tady mám další otázku, nebo pan biskupa Timotej, ano. Tam je jedna věc. To, co člověk nemůže urobiť, dokonce ani skutkom, ani příkladem, může urobiť skrze modlitbu. Keď se člověk s živou vírou modlí, Boh robí zázraky. Proste a dostanete, povedal Ježíš. Niekedy můžeme vidieť doslova výsledky modlitby, niekedy až príliš rýchlo. A niekedy prídu výsledky modlitby až po mnohých rokoch. Niekedy dokonca výsledky modlitby prídu až po našej smrti. Nezáleží na tom, kedy prídu výsledky tej modlitby. Dôležité je, aby sme mali živú vieru. To znamená, že Boh nám dá o to, čo prosíme. A modliť sa za spásu svojich vnúčat alebo detí, jedna z kľúčových, by som povedal, otázok pre maminku, babičku, alebo ocka, alebo starého otca. To je jedna z kľúčových vecí. Napriek tomu, že by nepočúvali, napriek tomu, že by neboli otvorení, napriek tomu, že by už boli nakazení tým svetom tak, že by neboli schopní prijať ani jedno jediné slovo. To, čo neurobíte slovom, alebo dokonca príkladom, môžete urobiť práve skrze modlitbu. Pretože Boh je Boh živý a Boh všemohúci. Já děkuji mnohokrát. My se pomalinku chýlíme ke konci dnešní relace a tady Vladimír na mě ukazuje, že je čas, abych vás poprosila o požehnání. Je to tak, Vladimír? Ano. Vidíte, že nemůžu říkat pravdu. Abychom na to nezapomněli. Jo. Takže, vážení pánové biskupové, moc vás prosím o požehnání pro naše posluchače, pro všechny lidi dobré vůle, pro všechny, kteří se snaží nebýt manipulováni, pro všechny, kteří to myslí dobře s tímto národem, s touto zemí, pro všechny, kteří to myslí, a pokud říkám zemí, tak myslím i celou planetu, protože díky technice opravdu se svět zmenšil. A chci vás poprosit, mluvili jsme o Ukrajině a o Rusku. Musím často myslet na lidi, kteří tam umírají, kteří jsou násilně odváděni do války. Prosím vás i o požehnání pro ty, kteří v hodině nejtěžší a poslední se nemohou ani rozloučit se svými blížními. A umírají někde, jak ani ne jako lidi. Moc vás prosím o požehnání. Myslím, že dneska má žehnat biskup Metoděj. Děkujeme ti,
Pane Ježíši, za tento večer, za to, že jsme mohli o tobě hovořit a být s tebou. My prosíme společně s biskupem Timotejem, především s otcem patriarchou Eliášem, i s panem Vladimírem i Soňou, prosíme i s Martinem, za všechny posluchače naš svobodného rádia, za všechny prosíme, aby Boží moc, tvá moc, která působí skrze to, že jsi za nás umřel na kříži, ta moc té smrti, která zničila ďábla, hřích, nemoci a zlo, ať vejde do každého z nich, ať vejde do těch rodin, do těch dětí a mládeže našich posluchačů, aby to zlo bylo zničeno tvojí smrti a světlo, pravda, láska, dobro vešlo do jejich bytosti, do jejich duši. Prosíme tě také společně za tu Ukrajinu, Rusko, za všechny, kteří tam umírají na té frontě, aby si přišla Panna Maria ke každému z nich a dala jim víru v Ježíše Krista, dokonalou lítost, aby vzývali jeho jméno, aby najednou si vzpomněli třeba, jak je babička učila, nebo rodiče, nebo kdekoliv viděli třeba kříž a na něm tebe, Pane Ježíši, aby si vzpomněli a s vírou pohledli před tou smrti ještě, když umírají a prosili odpuštění, aby jim odpustil a spasil, aby nikdo z nich nezahynul, aby aspoň mnoho lidí přišlo do nebe, aby nebyli zavrženi, dej jim obrácení pokání a buď s nima, Panu Maria, v hodinu smrti. Prosíme tě za všechny ty naše posluchače i všechny lidi dobré vůle na Slovensku, na Moravě, v Česku, všechny, kteří teďka čekají na to požehnání, na uzdravení duše, ducha i těla, na vysvobození a pokoj do svých domácností, ať Pane Ježíši sestoupí tato moc tvé smrti a tvého vzkříšení, tvůj oheň svatého ducha do každého z nich a vykoná tuto moc a tento zázrak. Ve jménu Otce i Syna i Ducha svatého. Amen. Děkujeme mnohokrát, vážení pánové biskupové, za dnešní pořad. Je nám s vámi vždycky dobře. A já doufám, že se zase v co nejkratší době uslyšíme a také doufám, že se uvidíme. A to říkám tady na okraj, že u nás máte vždycky dveře otevřené. A doufám, že se brzy shledáme. Vážení posluchači, my jsme dospěli do konce dnešního pořadu. Bylo nám s vámi dobře, děkujeme za SMSky, za telefonát. Bylo to fajn, že nás posloucháte a že je vám s námi fajn. Děkuju moc. Děkuju vám, pánové biskupové, ještě jednou a Vladimíre, i tobě za moderování. No já jsem toho moc nemoderoval dneska. Já bych vám taky chtěl poděkovat, páni biskupové, za myšlenky, které mohou vzít za své i lidé, kteří se nehlásí k víře, protože jsou to myšlenky slušných lidí. A já jsem vždycky věděl, že jak mezi věřícími, tak i mezi nevěřícími jsou lidé slušní a neslušní. Věřím a chci věřit, že těch slušných, které oslovují vaše myšlenky, je většina, jenomže o tom mnohdy neví. Takže bych si moc přál, aby o sobě přemýšleli a zjistili, že vlastně oni jsou dobří lidé a podle toho se chovali. Takže ještě jednou děkuji za vaši práci, za vaše myšlenky a vážení posluchači, zítra ve 14:00 začínají volby do Evropského parlamentu. Není pravda, že jsou to volby nevýznamné, naopak. Jsou to volby velmi významné právě v tuto dobu, v tento čas, nemyslím termín, ale tento čas, kdy se láme osud Evropy, kdy se láme osud České republiky, kdy se láme osud každého z nás.
protože se bude hlasovat o životě a smrti. Uvědomte si to. Pokud se nepodaří dostat do Evropského parlamentu co nejvíce lidí smýšlejících pronárodně, protiglobalisticky, protiválečně, tak nás ta válka sežere. To je jisté. Takže prosím vás, já osobně zítra vezu Martina a Soňu volit, v sobotu pojedu volit já a budu volit SPD. Děkuji moc všem posluchačům i páni biskupové i vám. Já se připojuji k Vladimírovi, ano, já to tak cítím, že zítřejší volby budou o tom, zda bude válka nebo bude mír, a já věřím, že všichni naši posluchači a všichni hosté, že chceme mír, protože my na něj máme právo. Tak ode mě to už dneska opravdu všechno, přeji vám příjemnou noc a pánové, prosím, ještě rozloučení. Tak sám za seba prajem všetkým veľa síl do každodenných duchovných zápasov, jednak s tým, čo nosíme sami v sebe, aby sme víťazili nad sebou samými a potom i tým, čo je vo svete. A tak, ako ste jen vraveli, áno, tie voľby sú veľmi dôležité a je potrebné voliť. Voliť tak, aby tí, ktorí tam pôjdu, sa postavili proti tomu systému satanizmu, ktorý v tom parlamente Európskej únie a ktorý ide skrz Európsku komisiu, aby bol narušený a aby bolo s tým skoncované. No, ďakujeme. Tak, ja tak děkuji za to, že sme mohli byť s váma a se všema a budeme sa zítra modliť za ty volby, aby dopadly tak, jak vy si to přejete, jak Bůh to touží potom. Děkujeme. Takže ještě jednou se s vámi loučíme. Mějte se dobře a brzy naslyšenou. Dobrou noc. Požehnanou dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo všechno z dnešního pořadu s pány biskupy. Já se s vámi loučím a my se uslyšíme až v neděli, ale zítra bude mít pořad nejen Zdeněk Chytra, ale i Soňa Zikmundová, takže nenechejte si to ujít. Ode mne to je ze studia Beta všechno, přijdu rovnou.